Князьва Шигиш Павлович Патрале, Халтур Мене. А проточені, що ще так позади, це страверу кинували, йо? Проточені. Оки вам то вкажу, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, йо? Takže do pravé ruky, pozor, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Malý hoky, protočej, ještě jednou potom tou levou se musí aspoň jednou protočit, jo? Velký, vytorej zpátky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vytorky nechte jenom na tu levou, jo? Dáme jenom na 4, no? Tak, co ještě je velký, chvíli, co máte v sestavě, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, u vás vy perfektně chci vidět sluníčko, nebo kdo umí přizvukat, aspoň, jo, pozor, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, výborně, tak, naposled, thank you.
Thank you.
Come let us swing. When I look into a
překonal jsem vůli zlo. A moje princezna ta jistě rozezná, že jí mám vážně rád.